Ahoj, zdravím vás, tady je Tipcast, nová epizoda pořadu pro největší komunitu sázkařů v Česku a na Slovensku. Před 2 týdny jsme řešili hokej extraligový a dnes budeme řešit hokej univerzitní. A proto je mým hostem ve studiu spoluzakladatel tohoto projektu Unihokej, Vilém Franěk. Ahoj, Vildo. Čau, díky za pozvání. Nebudu dělat, že se neznáme, párkrát jsme už spolu mluvili, ale zajímalo by mě, jak se máš v momentě, kdy univerzitní hokej je o krok před tím extraligovým, myslím tím jako v rámci své sezony, už znáte jednoho finalistu, o tom druhém se rozhodne v 5. souboji, tak co tě teď vlastně zaměstnává? Už jenom tak jako sleduješ ten produkt, jak si dobrusluje do finále, nebo to pro tebe naopak je vrchol nějaké té sezónní práce? Asi vždycky vrchol. Ono to vidí i na těch číslech, že prostě když už jde do toho tujího, tak celá ta liga se a všichni ty fanoušci se jako zaměřují na těch pár zápasů a pro nás je to i organizačně mnohem jednodušší, protože děláš jako 2 série, dneska už jenom jednu dokonce, a se kterou si můžeš vyhrát a který můžeš dát všechno takovou tu pozornost. Takže teď to bude vrcholit, skončí to v půlce dubna, na konci dubna a pak nastane zase univerzitní ticho na chvilku. Hele, mě by zajímalo, jak rostou ty rivality, jak s tímhletím pracujete, protože to je ten jako hlavní, řekněme, beef toho sportu. A teď se vlastně hrál o víkendu NCAA Frozen Four, univerzitní hokej americký, a proti tomu i vy jste na ČT Sport Plus šli vlastně se semifinálovou sérií. A přišlo mi teda úplně upřímně, když to řeknu za sebe, že jako větší brajgl je na těch českých stadionech, tak jakým způsobem vlastně pracujete s fanouškama? Jak moc si už zvykli na to být součástí Unihokeje a dovytvářet tu atmosféru a ten produkt? Myslím si, že je to hodně otázka času. Hmm. Přeci jen máme za sebou jednu pořádnou sezónu, když to zkrátím, letos je druhá. A vzniká to, jakože přirozeně jsou tam takový ty městský derby, kde máš Brna proti sobě, Prahy proti sobě, tam se to buduje jednodušejc. Hůř se to buduje, když hraje Plzeň proti Ostravě a snaží se to jakoby... To je daleko. Dáš se to jako napasovat na nějaký derby západu proti východu, jako těžký. A teďko třeba Plzeň potkala po druhý za sebou v semifinále Budějce, tak jakoby tam můžeš zkoušet nějakou Plzeň proti Budějcím, jako západ proti jihu. A snažíme se to trochu točit kolem těch kluků, to znamená, jako víme, že v rámci těch týmů jsou nějaký kluci, kteří se navzájem buď nemají rádi, nebo ta liga je nesnáší a ostavíme to kolem nich, takže je to hodně o nějaký dlouhodobý práci a o tom, že i ty fanoušci se na to musí zvyknout, že prostě jak dlouho to, čím díl to bude trvat, tak tím líp se to bude dařit budou tu rivalitu. Ta rozehraná série vlastně mezi Engineers Praha a UK Hokej, jak velká je to rivalita? Co to znamená vlastně jako pro tu ligu jako takovou, že ty pražský týmy spolu takhle soupeře a chtějí se jako navzájem porvat? Asi největší. No. Máme v rámci ligy i to brněnský derby VUT proti Masárně, kde ale ta Masárna jako kvalitativně trošku odskočená teďko, takže to není takový, že by si fakt nevěděl, kdo to vyhraje. Ta Karlovka proti Inženýrům, to je vlastně, tam každý zápas může vyhrát někdo jiný a ta liga nenabízí moc lepších zápasů než tohle, takže myslím, že i pro nás, i jako divácky je to super, že se povedlo, že kluci vlastně inženýři vyhráli základní část, my jsme v tom systému, kde první si vybírá toho soupeře, takže oni se nemuseli vybrat, ale řekli, jdeme do toho, chceme si jako zahrát tady tu bitvu o Prahu až 5x, což se nakonec povedlo. Teď bude 5. zápas, ale moc lepšího toho v té lize není. A já tě sleduju na Twitteru, takže samozřejmě vím o nějakých výstupech, které děláte na sociálních sítích, jak velký strategický nástroj to je. A jak moc máte v prostě třeba v tom, že se ty týmy občas jako pošťouchnou třeba v nějakém tom videu, protože já chápu, že pro tuhle tu cílovku a i pro ty diváky tohle to je ten nástroj, který tam dostane, který tomu dá ten příběh, ten náboj vlastně. Asi strategicky je to pro nás dneska jediný pořádný nástroj, protože my nemáme žádný velký mediální nebo žádný mediální peníze a vlastně platit si někde reklamu je pro nás nesmysl. To znamená, to, co neuděláme v nějakém mediálním partnerství, tak my dneska si musíme zajistit nějakýma organickýma postama. To znamená, když se něco povede typu náhradní golman chytí neuvěřitelný zákrok a oběhne to vlastně celý mediální trh, tak to vlastně to jsou pro nás ty momenty, které my dokážeme vytěžit. A prostě v těch rivalitách, no tak my jsme jim to jakože přikázali, nebo vlastně řekli jsme, ať hledají ty rivality mezi sebou a vlastně to docela to povedlo. Ale letos už to funguje docela organicky a z čeho mám docela radost, že to jako přetejká do toho profisportu. Že vlastně kluk, co loni dělal Olomouc a vlastně tu univerzitní jako budoval tu rivalitu na úrovni Olomouc versus, teď oni hráli s Karlovkou a předtím s Masárnou. Tak letos to dělal, takový ty hezký videa, jak Olomouc dělala takový ty Pardubice v Olomouckém divadle a vlastně jako on byl takový ten hybatel zatím a vlastně daří se nám tady ten jako trochu vlastně divoký styl přenášet i do toho profisportu a myslím, že to je super. Mimochodem zápasy Unihokeje si můžete slednout i na TV Tipsport, jako to jen tak
mimochodem, protože vlastně blíží se ta finálová série, takže logický vrchol. A já když jako dám takovou osobní vzpomínku, já jsem před několika lety, můj syn hrál hokej, byl podle mě ve druhé, třetí třídě a jeho trenér vylepoval jako papírek se zápasem jako Uniligy, že on hrál za Inženýrs právě. Říkal, přijďte, my budeme hrát jako velký zápas. A já opět, cože univerzitní liga, co to jako u nás je. Ale zároveň vzhledem k tomu, že jsem fanoušek basketu, znám NCAA, tak se jsem tomu fandil. Jako, myslím si, že ten univerzitní sport u nás právě nemá takovýhle to podhoubí toho, že ty lidi mají tu svou alma mater, se kterou vždycky s jejím merchem jdou na všechny sporty, na všechny stadiony. A říkám, fajn. A teď vlastně, když to sleduju, jak jste jako narostli a jakým způsobem ten produkt bobtná, tak je to vlastně fajn. Dokázal bys nějak jako v těch číslech třeba říct, jak rostete, jak si to měříte, jestli teda jsou to ty velký stadiony, jestli jsou to nějaký počty zhlédnutí, streamů, videí, no. Jak to vlastně máte jako nastavený v tomhletom číselném pohledu? Vlastně. Máme jako tři nějaký hlavní faktory. Jedno máš návštěvnost v těch zápasech, plus prodaný lístky, ono ne vždycky to rovná, protože dost toho se jako rozdá a distribuješ to jako v těch kampusech. A tam my jsme byli loni na nějakých 50 tisíc prodaných lístcích za rok, což už není málo na ten produkt jako takovej. Máme samozřejmě sítě a koukáme, jako kolik jsme schopni měsíčně zasáhnout lidí na sítích a jestli to roste, neroste, kde dneska, ale je to složitější, když nemáš peníze na to. To znamená, jako snažíme se hledat nějaký ty organické cesty typu TikTok, ať už to dopadne jakkoliv s TikTokem. Jako tak zakážu, jako spáčete na videokem. Třeba typu jako spolupráce na Instagramu. A vlastně takový jako různý cesty, kde se to dá nějak jako pospolupracovat, tak tam jdeme. To znamená nějaký zásah na sítích. A třetí je takový nějaký jako růst toho projektu jako takový. A to myslím, že nic jiného než ta historie a ty roky prostě neprokáže. Je to stejný, jako ty říkáš, že před 5 lety si šel a říkal si, no ha, tyhle, tak tam byla taková čtyřka, prostě sorry, usmolená. Sorry, nepůjdu. Tak dneska už třeba si to na TV Tip Sport viděl dneska, jo? Nebo si to viděl prostě na sítích a viděl si, jak golman skáče a chytá nějaký. A vlastně viděl jsem to v brankách, bude vteřina. Máš k tomu víc jako bodu, který si k tomu můžeš vztáhnout a řekneš si, aha, tak to asi není nějaký sranda projekt. A je to vlastně, tohle se protíná veškerým naším jednáním, co my děláme, že když jsme dřív chodili na ty školy, tak to bylo, já dobrý, kluci, tak prostě tak tady pinkejte a podívám, jako přijďte za 5 let a vlastně řekneme si, jo. Teď už je to 10 let, nebo jako, co my to reálně se tomu věnujeme, 4 roky ta oficiální soutěž. A oni říkají, aha, to vy to furt děláte, jo. Takže vlastně ten přístup je úplně jiný. A to mě právě jako zajímá, tyhle ty začátky pionýrský, kdy jako vlastně navážu na tu otázku nebo na tu zmínku, co jsem dal o tom univerzitním sportu v Americe, kde to tady jako nemá vůbec žádnou tradici. Jo, prostě v Americe vlastně univerzita rovná se sportovní klub, ať už je to gymnastika, nevím, gorotky, fuzokách, až něco dalšího. A tady prostě ne. Jak těžký bylo jako klepat na ty dveře, vždycky odejít jako s nějakým a s prosíkem přijít zase za někým jiným a takhle. Jako to jako fakt chtělo jako nějakou jako odvahu a fakt jako důvěru v to, že ten projekt přece jako může být dobrý. No ono se pak zredukuje na velmi jednoduchý pokyny směrem k tomu státu jakoby, nebo těm univerzitám. Říkáš, tyhle, tak mi aspoň jako dejte tohle, stačí, my to zařídíme. Jo. Ale ona nějaká historie tu je, jako malá nějaká historie. A pak je tu něco, co se jmenuje akademické mistrovství. A to se vždycky jednou měsíčně nebo jednou ročně někam sjede. Prostě kdokoliv, kdo sportuje za tu univerzitu, má nějakou kvalitu. Někde to uděláš. Týden to trvá prostě ve všech možných sportech, všichni se sportují. To jsem točil na ČT Sport, kde se akademická jako olympiáda. Ale vlastně je to jako jednorázový event, kde jako každý, kdo zrovna jde kolem té školy a má ten ISIC nebo tu kartičku, tak jako pojď reprezentovat pojď školu. A tohle vlastně přišlo s tím jiným přístupem, který říká, pojďme celý rok jako budovat tu příslušnost těm studentům k té škole, ať prostě můžou přijít v září, ať vědějí, co se v tom roce děje, jako, ať nosejí ty mikiny, ať to prostě, protože na tohle my jako neokomunikujeme a je to vlastně to, co by to mělo za mě plnit, je nějaká příslušnost té škole, jakože vlastně nosíš přesně tu mikinu, jasně. Ale jakoby tohle to ti nesplní v žádném případě. A tak v tomhle to bylo těžké, jako vysvětlit jim ten koncept vůbec jako takovej. A ano, prostě ty první roky jsou šílený, tak asi všude jsou šílený. Tady to jakoby je dvakrát tak šílený, protože furt to jakoby je státní prostředí a univerzitní. Jako trvá to, ty lidi se mění, jako ne každý to chápe. Teď vlastně asi si to umíš. Já ti nechci dostat do debky, víš, jako vlastně, no, ne, se znovu unavil, ne, když procházíš vlastně, mentálně jako tím procesem. Srát, dobře, já jsem teď byl za novým rektorem Západočeské univerzity a když jsme šli poprvé před těmi 8 lety, tak říkám, prostě přišel si s prezentací, hodinu si mu vyprávěl, jak to vypadá, jakože podívejte, tohle děláme, teď jako je to skvělý, chodí lidi, jakoby přišel si v obleku, jako fakt si to mazlil a když jsem tam byl, má jako tričko, prostě bunda a říkám, hele, děláme hokej, je to skvělý, takhle to vypadá, chodí 30 lidí, ty lidi do
docela my rádi, je to v televizi, tady si nás stáhni prostě někde v aplikaci a baví tě to? Je vlastně jako, že úplně už jinak ten přístup je úplně jiný a i tím, že už prostě máme odchozených těch 10 let, tak ty lidi jako na to reagují jinak, tak v tom je asi největší rozdíl, ať už na úrovni toho státu, univerzit a jako komerčních partnerů. No. Hele, když se zeptám jako na takovou nějakou strategickou vizi a tak, jak jako vnímám to, jak pořád rostete, tak se samozřejmě musím zeptat na nějaký další kroky a milníky. Jo. Teď já jsem vlastně zmiňoval, že vaše zápasy byly k vidění na ČT Sport Plus. A nemůžu se nezeptat, protože samozřejmě v kuloárech se mluví těžký o tom, hodně těžký, se mluví o tom, že třeba Extraliga se může dostat k jinému vysílateli a mě by zajímalo, jestli jste třeba jako ready, že by vás třeba oslovila jako Česká televize, jestli ten váš produkt vlastně může být jako i televizním, jako úplně jako na full time, v podstatě nejenom jako nějaký záskok nebo výplň na web nebo do apky. Myslím, že ready už v nějaký fázi jsme. Samozřejmě jako bych lhal, kdybychom že o tom nepřemýšlíme. Za třetí, jako kdo jiný než Česká televize by měl vysílat univerzitní sport? To si myslím, že v momentě, kdybychom se bavili o nějakých komerčních vysílatelích, tak vlastně to úplně nedává smysl. A dneska už si myslím, že jsem ochotný dát ruku do ohně za to, že ten produkt už jako vypadá. Když vybereš, jako, asi nebudeš dávat každý kolo a každý zápas a jako furt, ale když vybereš prostě v rámci toho roku 10 až 20 nějakých utkání, které jsou z hezkých hal, s hezkou návštěvností, přesně dávají nějaký smysl, nejsou uprostřed prostě zkouškového období, tak myslím, že jako tam už vlastně to je i produkt, který je celkem koukatelný. Je to už i dneska zajímavý hokejově, znamená toho jako do hokejově diváka to úplně neodradí. A tam si skoro jako myslím, že chápu tady ten, jako sledujeme to vlastně bedlivě, tu situaci. A myslím si, že nejsme úplně daleko od doby, kdy ta debata jako nezačala. My furt jakoby první, kdo byl reálný a řekl nám, udělejte televizní přenosy, bylo tehdy BPA nebo Tip Sport, vlastně řekl, my vám pomůžeme startu, ale všechno chceme mít na TV Tip Sport. No. Jakože, aby to mělo smysl pro nás a my to podporovali, tak vy vyrobte z těch vašich 140 zápasů ročně televizní přenosy. Jo? A teď říkáme, ty vole, no to je prostě to je 10 až 15, 20 tisíc jako náklad na takovýhle přenos, teď krát hraješ 9 domácích zápasů minimálně, nebo 10, jo? Teď jsi prostě 250 000 jenom v tomhle. Jo? A říkáme, to je prostě jako vlastně to je likvidační. Jo? Ale vlastně po těch 4 letech té práce je to jediné, co ty máš, jsou ty audiovizuální práva. Ty dneska třeba ty sestry jsou tvoje, takže ty si s tím můžeš dělat, co chceš. Vlastně netrápíš se s tím, že když někdo udělá hezký zákrok, že bys to musel někde jako čekovat s někým, jestli náhodou to neběží u něj a tak dále. Takže jako by to byl naprosto zásadní krok a vlastně takový jako takový jako první krok k tomu, aby jsme se vůbec mohli dneska bavit o tom, že bychom někdy to chtěli dávat do televize. Takže my dneska 4 roky běžíme v rámci nějakého, že ty kluby vědějí, že k každému zápasu patří jako televizní přenos. Tu a tam se povede, teď bylo začátkem února, bylo televizní utkání v České televizi, ale tak tu a tam se to povede, ale vlastně si myslím, že možná v tomhle nás teď tady v následujících měsících čekají nějaký hezký a zajímavý jednání, protože bych jako bejt tam já dneska v té pozici, tak vlastně už bych se tomu tolik nebránil. Jako vlastně, když si představím, že Robert Záruba komentuje finále univerzitní ligy, tak pro váš produkt to je jako asi dosažení úplně nějaký... Jako otázka, jestli by Robert Záruba chtěl, ale vlastně vysílají NCAA, jako Frozen Four vysílají. Vysílají to v 0:30 ráno, nebo já nevím v kolik. Jakoby ten produkt vlastně nedává moc smysl. Nebo jako když, jestli by se někdo koukal na univerzitní sport, tak si myslím, že doma je v 18:00 ve středu, by to bylo lepší, než jakoby z noci zpátka na sobotu v 0:30. Ale sportovního fanouška, který se vrátí jako z nějaký debaty s kamarádem. To chápu, ale vlastně jako by se mi víc líbilo vysílat český univerzitní sport. Tak tam, a samozřejmě by to byl Robert Záruba, super, ale jakoby ta redakce má spoustu dalších skvělých lidí, tak jenom pro mě jako už ta, protože ono, ty jsi mluvil o tom růstu a on jako růst z ničeho, tak se roste docela dobře. Jasně. Jakože, proto ono to vypadá, že furt roste, protože ty rosteš jako vyhodníkať, jo. Jako to tu nebylo a teď ty jako postupně buduješ každý ten krok. Tak nám vlastně to každý ten televizní přenos furt dělá takový to šimrání v břiše, říkáš, ty vole, tak to je. Ale jedna věc, která mě napadá při tom neustálém růstu a toho, že se vlastně podobáte všim, co vlastně dáváte na venek jako profesionální struktuře, profesionálním sportu, ale vlastně nejste. Tak jestli to není většinou jako složitý, víš, jako vy po těch klubech něco chcete, aby to vypadalo a tak, ale vlastně to všechno vázané na to, že ty srdcaři a ty lidi a ty kluci chtějí vlastně
tomhle být zajedno, ne? Protože to je jako základ, jako alfa omega toho, abyste vlastně takhle mohli se prezentovat. Jo. Vypadá to jako, že jsi někdy byl v nějaké struktuře univerzitního sportu, ale je to asi podle to nejsložitější, nebo jakýhokoliv sportu, je to asi to nejsložitější, jako co ten projekt má před sebou. No? Že my se snažíme, samozřejmě, když jsme to zakládali, tak jsi jako full-time student a moc nic jiného na práci, než to studium nemáš. Jo? A teď najednou skončíš, máš rodinu, děti, práci, někde musíš vydělat peníze, blablabla. A snaží se jako najít někoho nového. A teď zase jedou tu stejnou trajektorii, jako jsi ty. Zase skončí, zase budou práci, děti, blbá. Zase musíš jako udržet v tom ty lidi, tak je to jedna ze jako strategických debat, který my řešíme s těma univerzitama, že to jsou lidi, kteří by měli být jako aspoň trošku odmění tou univerzitou, aby jako my měli aspoň nějaký malý budget na to, říct, hele, pojď tady si to vyzkoušet, pro tebe je to super, dostaneš nějaký drobný, ale vlastně aspoň něco. A budeš jako ty, kdo táhne ten projekt dál, což dneska se děje v jako na úrovni té ligy, tak v rámci toho, co nám dává Česká asociace univerzitního sportu, potažmo NSA, tak v tom jsou nějaký maličký jako personální náklady. Takže my máme jako 5000 korun pro jednoho člověka jako odměnu měsíčně. Pro studenta skvělý, že? Jo, vlastně už to není jenom pro studenty. Už, už je to ale zaměstnance taky dobrý. No, já vím, no, ale jakože je to aspoň něco, ale furt je to jako přechodná fáze. A přesně narážíš na to dobře, že ty vlastně musíš ten projekt, aby si byl spolehlivým parťákem i pro ty televize, i pro, jako, i ty, i pro ty komerční partnery, tak musíš jim zajistit, že vlastně příští rok neodpadnou 4 týmy, protože 4 lidem se narodili děti. No jasně, právě. Jako, no tak jako myslíme, no tohle je hodně to, co řešíme. Protože mi to jako, pak jako vlastně připadá, byť to jako vlastně máte jako skvěle nastavený a promazaný ten kladkostroj, tak ty brďo, jako jestli vlastně nejste na konci každé sezony postavený před ty samý úkoly, abyste vlastně navázali a vlastně furt se jako chtěli jako posunout. Je to tak? Jakože takový vlastně jako věčný boj. Jsme. A jiný to mají školy, který třeba, já nevím, na UJEPu v Ústí, ten tým vznik jako ze zhora. Přišel prorektor a řekl, tady bude hokejový tým. Budějcích přišel rektor a řekl, tady bude hokejový tým. A vlastně tak se ti jedná trochu jinak, protože jako chápeš, že to je nějaká strategická pozice, teď jako ty musí mít nějaký lidi, ty musí dostat nějaký peníze. Když to vznikne ze spoda, tak jako to nikdo nechtěl a vlastně až přichází na to až časem a v nějaký moment musí si říct, jako chceme je tady na furt, i třeba pro tu školu to bude dobrý, anebo prostě necháme tady, ať přesně s prvním klopítnutím vypadnou. No. Hmm. Tak my to furt tahneme tady tím jako zakladatelským nadšením, ale přesně jako každý rok řešíme, jako jak to trochu víc zastabilizovat, aby to dávalo hlava patu. Dobrý je, že to je tak jako srdcový projekt tolika lidí dneska a tolika šikovných lidí, kteří stejně potom jdou někam do sportu. Takže vlastně, že kdyby se všechno šlo dolů, tak furt tam budou jako pár srdcařů, který to pro ně utáhnou. Takže v podstatě jako vlastně i dobrý odrazový můstek pro nějakou další kariéru jako ve sportovním prostředí. Mega, to tak. Mega. Jako mě to podle mě udělalo třeba. Máme tam kluky, co dneska pracují prostě pro hokejovou NHL, kluky, co jsou dneska na svazu, kluky, co šlou jako na straně sponzorů dneska, že vlastně už jako ty komerční partnery hledali lidi do hokejového sponzoringu, říkáme, tady máme skvělý člověka, vemte ho. Máme lidi, co jdou jako do klubů dneska jako na pozice prostě marketingových, eventových manažerů, což nás teda furt nás to trochu trápí, protože nám je tahají pryč z toho. Z toho unihokeje, ale vlastně to je správně. Jako vlastně to má ten projekt dělat, že ti jako takový organický růst prostě. Jo, že ti má vychovat mladého člověka a když vidíš, že je dobrý a omlátil se tam, tak si ho máš vytipovat a říct super, tak teďko běž to dělat někam za reálný peníze. No. Hele, ty jsi popisoval ty cesty, jako vlastně, jak je těžký vykopat na těch školách a jak je těžký dostat to na ty velký stadiony. Vy jste si ho hráli prostě po Vítkovicích, v Brně, v Rondu. Mě je přece cash, ale to pronajmeš. No, jako easy, někde to musí hlavně vzniknout a říct si, hele, tohle jako rentabilní, tohle by nám mohlo ty lidi přinést, uděláme pro to všechno, tu kampaň prostě rozjedeme po celém Brně. Víš, jakože, jak jako těžký to je pak ve finále, když pak koukáš na ty tribuny, vidíš to aftermovíčko, říkáš si, ty brodě, tak jako něco jsme trošku jako můžeme odškrtnout. Tam je zajímavý, že třeba to Brno a Ostrava, tak vznikly jako eventy před tím, než začala ta liga. Vlastně jako to bylo udělané tak, že oni věděli a jejich jediný cíl za celý rok byl jako udělat tady ten jeden zápas hezký. Takže vlastně udělali si takový hezký, jako jste vyzkoušeli. Vypočítali si, že jim to dává finančně smysl. Prostě ano, pro ně jako udělat ten zápas tak na takové úrovni je prostě v Brně, já nevím, milion nebo tak něco plus afterparty za 300 a vlastně jako už je to event jako blázen. Tak a oni musí vědět, že prostě na tom nezahučejí 100 tisíce, že to třeba aspoň bude jako nějaká šulnu. Tak tohle to jako tak těžký to není moment, kdy řekneš, že já vám jdu dělat jako reálnou komerční akci. Uh-huh. Jsou tam situace, kde ty jdeš jako, že víš, že chceš velký stadion, ale víš, že zároveň ho nevyprodáš a prostě jdeš v Plzni
a přijde ti 2000 lidí. Jo. A ty víš, že to vlastně nedává smysl, kdyby měl chodit za ty komerční peníze. A tam je nějaká jejich dobrovůle, kde oni řeknou, super, je to městský stadion, máme vás rádi, děláte to dlouho, pojďte za nějaké jako normální peníze, prostě my nechceme po vás, já nevím, 200 000 za pronájem, kolik to stojí, pojďte nám doma si pronajmout let a vlastně jako dělají to jako pro dobro toho projektu, protože to jako kooperace města, školy a toho klubu jako takového. Tak to jsou vlastně, tam se to docela dá, jo, ale jinak je to prostě o tom, jaký máš kde vztahy a kolik peněz přineseš. No? Jasně, chápu, jako sportovní politika v podstatě. No ale na druhou stranu, jako to mi zase říká, že pokud jako narazíš na někoho, kdo ti řekne, hele, jako já vám vlastně fandím, děláte to dobře, jo. Tak to je zase jako odraz dobrýho jména té ligy, která už asi evidentně jako nějaký zvuk a jako dosah má, ne? Jo, a myslím si, že těch lidí už dneska není málo, jako, kteří chodí a říkají, že to vlastně není úplně blbý projekt, samozřejmě ten strategický cíl je a teď to třeba pro mě udělala hezky Sparta fotbalová, že jako dokážeš najít synergii komunikační mezi tím tvým hlavním projektem typu prostě A tým a čímkoliv, co je, jako je na druhé straně typu univerzitní tým, juniorka, ženy, vlastně cokoliv. A v momentě, kdy ty máš něco jako je reprepauza a vlastně máš měsíc nebo dva týdny jako komunikačního klidu, tak do toho dokážeš vsunout i tady ten projekt pro někoho jiného. A to by mě vlastně bavilo, my máme nějaký strategický partnerství, jakože Plzeň, Škodovka prostě s akademikama, Sparta podle mě s UKáčkem a vlastně jakoby Slávě s inženýrama, Kometa, nevím jestli s tou Masárnou a jakoby je to takový, že se tak nějak jako někde jsme si podali ruku a vyměnili dres, ale... Všichni ty chapadla jako tak jako... No jako chapadla to, chapadílka. Chapadílka to tě bude. Chapadílka, ale vlastně jako, že by si mě bavilo, kdyby to bylo přivzatý ten univerzitní hokej jako do reálného prostě ekosystému hokej jako takového a ty si řekl, super, tak prostě teď je reprepauza, nebo jen mistrovství světa v hokeji, nebo já nevím co je, my už jakoby máme volno, tak pojďme teď těm našim divákům, který tady celý rok jako obhospodařujeme, nabídnout něco jiného, protože máme tady tak, univerzitní tým. A tak to si myslím, že by mohl být jako další z těch cílů. A to mi nahrává jako k jedný z posledních otázek, je teď se teda blíží finále, a kdyby se měl jako lidem říct, ať když už se budou dívat na TV Tipsport, anebo zavítaj, což bys určitě chtěl zavítat na ten stadion, ať už jako do Plzně, anebo do Prahy, protože je to Plzeň Praha, a tak nebo tak, tak jaký to vlastně jako bude po sportovní stránce? Jak dobrý to je, jak vyhecovaný to je, co to vlastně jako nabízí za zážitek, když to vidíš? A to jako za sebe, jako někoho, kdo to sleduje a pohybuje se kolem a ňuňá to, tak jako co bys, jak bys to prodal? Dřív bych řekl, že tě to asi bude bavit po stránce jako zábavy na stadionu. Mm-hmm. Jako doprovodný program. Že se projdeš po těch stadionech a říkáš si, to jsou jako hezký lidi, který potkávám. Jo. A dneska už si myslím, že to je jako reálně koukatelný hokej. Jakože tam přijdeš a jdeš tam i za tím hokejem jako takovým, protože tam prostě hrajou kluci, co byli prostě kapitáni juniorských výběrů, kluci, co hráli v repre, mládežnických a tak dále. Vlastně už to je reálně sport. Takže dneska dostaneš podle mě už jako hezkou kombinaci kvalitního hokeje, ne tak svázanýho taktikou a vlastně docela zábavného, pokud to teda neskončí 1-0 v prodloužení jako čtvrtý semifinálečko Karlovky. Může se stát. A může se stát, ale vlastně jako hezkýho otevřeného hokeje plus jako nástavbu dostaneš to hezký univerzitní prostředí okolo a je to reálně o tom, že je to jiný zážitek, než když prostě na profisport a jdeš do O2 Areny nebo jdeš na Škodovku normální, protože ty lidi jsou prostě jiný, je to úplně jiná cílová skupina, sedějí tam studenti vysokých škol a kamarádi a jejich holky, nekřičejí na sebe, jako když někdy jo, ale vlastně není to úplná totální nevraživost, ale je to jako taková příjemná, hezká, ty neděláš sportovní akci, ty děláš prostě jako kulturní zážitek pro ty lidi. Sportovně společenskou. Sportovně jako, společenskou. Tak oni na sebe křiče Gaudamus Egitur maximálně, takže chápu. A máme na sebe prostě zápočtovýma jako se šitkama. Hele, a poslední věc jenom, co mě vlastně zajímá čistě jako k těm týmům, jako jejich fungování, příprava, to je na nich, jak do toho jako šlápnou, ale jsou nějaký jako předpisy za to, že kontrolujete třeba, že ty kluci tam fakt studujou, že to nejsou takový ty, víš, jako se to občas někdy docela stává. Jako to jsme si dali záležet docela dost, je to, jsme jako angažovali Vláďu Hudáčka, bývalýho extraligového golmana, repre golmana na pozici jako ředitele ligy a on teda tráví hodiny a hodiny tím, že když končí ten první semestr, tak jim kontroluje ty indexy, respektive ty zápočty a zkoušky a ten student dneska musí mít splněný nějaký počet kreditů za ten první semestr, musí mít odehrát nějaké utkání a teprve potom může jako dohrávat tu sezónu, jít do playoff a pokračovat. Takže na to my si furt jako dáváme záležet, že furt to není jako, že buduješ, nebo že ten sport je na prvním místě, furt je to jako, že musíš hlavně vystudovat a k tomu si přidej ten sport, ale vlastně pokud seš jenom, že by si chtěl pinkat hokej
a jako někde se přihlásil, tak takový lidi už jako eliminujeme docela úspěšně. Tak jako to se nám celkem daří. Dobrá, tak já vám budu držet palce, co vám daří dál, ať už teda jako dotáhnu tuhle sezonu, ať se podaří finále, ale i celému vašemu produktu, který prodáváte fanouškům a hokejové obci u nás. Děkujem ty páči, že byl jeden z prvních, kdo do toho šel a řekl, že by to dalo nějaký smysl. A já díky tobě, že jsi byl mým třetím hostem v tomhle tom studiu. To byl třetí díl. No, já chodím zásadně, jenom když to jakoby úvodní ty podcasty. Tak, když už to je rozjetý, tak už prostě... Ale umíš to nakopnout a to je správný, víš? Takže i proto jsme to takhle zacílili. Každopádně Vildo, tobě moc díky. My vám díky, že jste dosledovali další díl Tipcastu a příští týden se těšíme zase na viděnou. Mějte se fajn, ahoj. Naschledanou.